svou práci rád. To je ono, jeden. No tak jo, pohyb. Ah! Oh, Kale, líbilo se ti to? Omdlel. Ha? Oh. Vánoce trávíte s těmi, které máte rádi. A proto jsem tak rád, že můžu Santu proměnit v rodinný podnik. A tak, Sandro, chci, aby ses starala o sobě. Oh, yeah. Věřím, že Kal má, co je třeba, aby se stal příštím Santou. Zařadím dějiny severního pólu do Kalova výcviku. Kdo je Magnus Antas? Šílený Santa. Mělo by nám to dělat starosti. Santa? Já jsem Santa. Právoplatný Santa. Santa, který teď okupuje severní pól, je podvodník. Ho, ho, ho. Je čas na trochu santovské magie. Pomsta bude rychlá a sladká, přeci jenom jsem Santa. Veselé Vánoce! Nevím, jestli to víš, ale byl jsem neprávem vykázán ze severního pólu. Byl jsem zlej a nespravedlivý. Jo, zmínil ses o tom. Naše rodina je plná magie. To zvládneme. Gary, dones mi jetpack. Gary, najdi ten louskáček. Gary, nejez ten puding z odpadkovýho koše. Kdy tohle skončí? Míří přímo k nám. No, co to je? To je Santa Běc. Není mi úplně pochuti, že máme na severním polu zbraň zvanou Santa Běc. To se fakt řežu. Veselé Vánoce i vám.